Čau, dnes tady je Tno a já vás vítám u hry, ve které můžeme získat tři předměty zdarma. Je to tato hra, odkaz budete mít v popisku videa, na něj klikněte, dáte normálně play a pak už se budete řídit tím, co vám říkám. Paráda, hra je načtená, dáme si challenge číslo 2, který ještě nemáme splněný, takže klikáme a jedeme. Zase jediný, co budete dělat, je klikat, na co klikám já, takže tady je to true je, to je korekt. Tak tady je to true. Ano, to je správně. Pak tady máme click play. Ano, to je správně. Dostáváme odměnu. Super, challenge číslo 2 je splněný, paráda. Jako vždycky, skočíme se podívat na avatárek, jestli to tam doopravdy máme. Měly by to být brejličky takový zvláštní. Tak jdem na to obnovujeme avatárek a jest, jsou tady lidi, brejličky, <laughs> brejličky ze základové desky. Ohoho, <laughs> oho, oh, oh, škoda, že nejsou v našich barvách, by <laughs> byly fakt pěkný. <laughs> to víc zvětšit? O, oh, nejde, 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 ale takhle, super. Takže lidi, tohle je druhý předmět, který jde získat, no a my samozřejmě se podíváme ještě na poslední předmět, takže zatím mějte se krásně a mějte se krásně. Ciao.